Hrozně dlouho tady nebylo klasický Happy Doesn't Work, kde si sjedeme čísla, probereme trošku progres. Jenom si sedneme a vysvětlíme si, co se tenhle týden dělo. A jakož se bavíme o číslech, tak se musíme bavit hlavně o Instagramu, protože na Instagramu jsme teď překročili ten milník, který jsme chtěli. Dominik z toho má podle mě větší radost než já, ale překročili jsme 1000 followerů. A mám takový pocit, že když jsme začínali, je to takových 9 měsíců na zpátek podle mě. 9 měsíců, 8 měsíců. Tak jsme měli takových 700 followerů a teď jsme na nějakých 1020. S přibývajícíma číslama to samozřejmě poroste se rychleji, ale myslím si, že je to extrémně dobrý výsledek. Každopádně další milník nasazuju na 1111, 4 jedničky za sebou. Až budou 4 jedničky za sebou, tak uděláme další hladinu. Plánuju něco, jako že si obarvím vlasy nebo že se nechám oholit. Uvidíme. Každopádně 4 jedničky z naší další milník. Facebook nám narost z nějakých 80 lidí na 120, nedáváme tomu takovou pozornost, ale určitě začneme, protože si myslím, že se rapidně zvýší atraktivita Facebooku. Už jenom díky tomu, až začne skupovat firmy typu Tesco a především, až začne Facebook Watch, televize, která začne tak trošku konkurovat, nebo myslím si, že hodně konkurovat YouTubeu, který dost upadá. Takže hodně kontentu pak budeme směřovat na Facebook. YouTube prostě úplně nejpomalejc, ale to se dá čekat, protože to tlačítko odebírat není tak frekventovaný jako tlačítko sledovat na Instagramu třeba. Ale každopádně z 80 lidí jsme na nějakých 133, myslím dneska. A hlavně ty průměrný views, které byly předtím na videu, dejme tomu v rámci 25 až 50, tak teď se zmínili na 50 až 75. Takže pomalinku, ale jistě, to roste. Roste to. Všechno se teďko pomalu, ale jistě jde nahoru. Příští úterý, a.k.a. hashtag Audio Tuesday, vyjde nový podcast. A oživíme zase trošku audio, protože jsme se na to trošku vykašlali. Každopádně teď už je to fakt jenom o tom čekání. Může to být za 2 dny nebo za 16 měsíců, až řekneme to větu, až prostě postneme ten Instagramový příspěvek, nebo až vydáme to video, který se stane mainstream. Teďka už jenom čistě čekáme, ale jak víte, tak se ani nesnažíme o tom dělat nějaký mainstreamový virální videjka. Něco takového jsme si teďko vyzkoušeli ve vlogu, tady v tom vlogu, kde jsme se snažili jako trošku napodobit to, co se děje jako na YouTube, taky ty trendy, challenge, sociální pranky a tak. A ano, jak jsme řekli, chceme to dělat při těch různých milnících, který jsem nastavil teďko 1111. Chceme dělat právě takovýhle challenge, chceme dělat takovýhle právě blbosti, ale čistě jako takovou odměnu menší a v takém rozumnějším měřítku si myslím. Snažíme se pořád pěkně ukázat naši autentickou cestu. Já jsem zabikový koule, jestli chcete pochopit kontext, tak musíte sledovat vlogy. Snažíme se pořád ukázat tak jako naši autentickou cestu toho, jak hele, Dominik je tamhle. To, jak my se snažíme pokračovat v tomhle tom, v čem děláme. A fakt věřím tomu, že prostě pro toto orgu, že internet je něco, co nikam nepůjde. A internet je něco, co bude hrozný. Co bude strašně velký. Až začne Facebook skupovat Walmart, Tesco a tohleto, myslím si, že brand je fakt důležitá jako kráva a proto to děláme takhle. Je na tom každý, ta pozornost tam je. Pozornost versus cena je hrozně, hrozně malá. Jelikož za 500 oslovíte třeba 1000, co 1000, 10 000 lidí. A myslím si, že billboard rozhodně nemá takovouhle účinnost. Je to prostě evoluce, je to evoluce technologie. Není k tomu žádná láska k technologii, natáčím to nebo ne. Technologii nebo to, že bych miloval Instagram. Je to čistě jenom objektivní posouzení toho, kde ta pozornost teďko sídlí. Nicméně tímhle bych ukončil po dlouhý době klasický, normální Happy Doesn't Work vlog, nebo seznam videí. Cože? Můžeš hodit, můžeš, to bude konec. Já vlastně musím hodit kotrmelec, já udělám kotrmelec, mě natočíš, aspoň, ale uděláme na konci úplně. Každopádně tohle je přesně to update video. Sice to nepůsobí jako, že by to bylo úplně nějak extra, pro nás jsou tyhle ty videa třeba, nebo pro mě osobně jsou takový jako nejdůležitější, protože nabídou na hodnotě strašně potom. Nabídou potom na hodnotě strašně s časem. Jako jak moc by vás zajímaly třeba vlogy Michaela Jacksona. Uděláme kotrmelec, prosím. Natoč mi, jak uděláme kotrmelec. Můžu? Kámo, tak piči, no jsem nemohl myslet vždycky na konci, ty vole, happy, dělat kotrmelec zase. Točím, ty točíš. Rozhodně na ničem nešetřím. To, že se člověku nechce, no. Králenost. To asi ano, nebo určitě. Vždycky.